k těm motivům. A například výborný motiv, který funguje, je motiv, s kterým se obecenstvo hned vlastně stotožní, jo. A úplně ty emoce stříkají jak proud extatické hlávy, že jo, muži, ženy. To pochopíte, až si to zahrajete. Například slovo, které funguje výborně, je slovo šnek. Se někdo nahodí třeba jako ráno. Kafe, cigáro. Teď je, přátelé, řada na vás. Pojďme si to hodit skutečně tak, že já jsem volavka, vy chlastáte. Jiné téma, pojďme něco jiného. Co? Super. Strašně rád. 90, 90, 90! To funguje! Jo! Promiň, Jivčo. Díky. Díky za pozornost a skutečně utvářejte ten děj, ať to má souvislosti, že jo? Pak uvidíte, že ta ženská sama se polije pivem a bude se ukazovat. Díky za pozornost.